to pýcha. Jak bych to řekl s bližším jiným výrazem, domýšlivost. Je to lidská vlastnost, která v nás vězí a která nás žene k tomu, že toužíme potom překonat druhého, pokořit druhého, převýšit druhého, trumfnout toho druhého, prostě překonat ho. Neplejte si tohleto s radostí, kterou má člověk, když vykoná něco, co bylo obtížné, to je něco jiného. Pýcha, ta má radost ne z toho, co dosáhla, ale ta má radost, v čem toho má víc než ten druhý. A pýcha je ta vlastnost, která vlastně dělí člověka od člověka, jednoho od druhého. Křesťané soudí, že pýcha je to hlavní zlo, které od počátku světa působilo v každém národě a v každé rodině tu největší bídu. A my jsme to dopracovali tak, že už možná ani tuhle tu základní lidskou nepravost nedovedeme pomenovat. Dokonce ani nepovažujeme za nějakou nepravost nebo za hřích. Dokonce máme radost z toho, když ji v sobě živíme. Když se nám podaří toho druhého člověka přimáčknout a zlikvidovat a zvítězit nad ním. A opakem pýchy je pokora. To je taky úplně už zatemněný pojem. Co to je pokora? No, vy možná máte pocit, že pokorný člověk je ten, kdo, já nevím, nějaký nahrbený, úslužný patolízal. To vůbec ne. Jestliže potkáte skutečně pokorného člověka, tak si asi ničeho nevšimnete nejdřív. Jenom možná pocítíte, že je to docela sympatický chlapík, který s opravdovým zájmem naslouchá tomu, co mu říkáte. A možná zpětně si uvědomíte, že vám s ním bylo dobře. Ale to už se vlastně dostává moc. Daleko těch neřestí a těch špatností je moc, ale myslím, že se jich nemůžeme zbavit, dokud si je sami vůbec ani nepomenujeme. A křesťanství samozřejmě nemluví než o hříších a o zápalech, to mluví také o kladných věcech, vůbec o křesťanské morálce, to bylo za ta staletí napsáno tolik, že to člověk ani nemůže za celý život přečíst. Naštěstí Kristus to dovedl říct velice lapidárně v jedné větě. Když se ho ptali, co je největší přikázání, tak to řekl jednou větou. A dokonce ani jedna věta k tomu není třeba. Stačí jedno slovo. My jsme to slovo teď velice často používali na plakátech a já nevím kde. Bylo to slovo láska. Tenhle ten pojem už je taky zatemněn. Latina má pro tenhle ten pojem dokonce dva výrazy. Amor, tak to není tak úplně, co mám na mysli, a caritas. Tenhle ten pojem totiž je láska, která není záležitostí citu nebo zamilovanosti, nebo to je záležitost vůle, vědomé vůle. Podstata lidského chtění, že si přeje a chce dobro pro toho druhého člověka. Dneska už se nám zdá, že odpustit je slabost. Naopak, odpustit to je výsada silných a chytrých lidí, poněvadž jestliže vůbec nepřistoupíme na možnost odpustit jeden druhému, tak vlastně zaručeně dojdeme k tomu, že jeden bude druhému nepřítelem. Poněvadž jestliže bude platit v rodině nebo ve společnosti ve širším jaksi kontextu, že za nevrlé slovo musí přijít nevrlé slovo, za to, že musí přijít teda urážka, za urážku, že musí přijít rána, za ránu, že musí přijít kopanec, no, tak tím vznikne bludný kruh zla, z kterého není jiné cesty, než že se najde jeden člověk tak moudrý a tak silný, že v pravou chvíli ten bludný kruh toho zla přeruší. Kéž bychom tohle tu uměli, myslím si, že bychom byli mnohem šťastnější. Víte, ono třeba
se považuje za slabost Kristova doporučení nastavit druhou tvář. Kristus se dovedl tak postavit proti zlu, tak rozhodným způsobem, jako nikdo jiný. Však proto ho taky přibili na kříž. Ten ale přitom nebyl slaboch, právě naopak. Ten, když viděl v chrámu vexláky, tak jim zpřevracel ty stánky s penězma a bičem je vyhnal. Ale na druhou stranu, když přišel k davu, který se právě chystal, že ukamenuje hříšnou ženu, a když se ho poťouchle ptali, tak co nám ty chytrej povíš, když tak všecko, co máme udělat podle zákona s touhletou ženou? On na ně se podíval a povídá, no, kdo z vás je bez viny, hoď první kamenem. A ti lidi nějak pomalu sklopili hlavy a pomalu se vytratili. A on povídal, tak vidíš, nikdo tě neodsoudil, ani já tě neodsuzuju, tak běž a už nehřeš. Víte, já mám pocit, že ti lidé před 2000 lety byli v něčem možná mnohem lepší než my. Já si myslím, že u nás, kdybychom se v tom davu nachomejtli, takže by ty kameny asi lítat začaly. A hlavně od těch lidí, kteří mají na hlavě největší máslo. Jestliže připustíme, že každý z nás někdy chybí, a to snad si doufám připustíme, musíme také počítat s tím a toužit po tom, že naši chybu nám musí někdo někdy odpustit. Jestliže se k tomu nedopracujeme, nemáme jinou perspektivu než vzájemné nepřátelství a bez toho nikdy šťastný nemůžeme být. My jsme v poslední dobu všichni nějak moc netrpěliví a nedočkaví. Já mám pocit, že jediné, co můžeme každý opravdu udělat, je začít u sebe. Když se nám podaří alespoň u sebe najít nějakou chybu nebo se při něčem přistihnout, je to první krok k něčemu lepšímu. A možná, že nám to také pomůže k umění být schovývavý k pokleskům druhých lidí. Co na závěr? Začali jsme optimistickou radostnou hudbou a tou bych taky rád skončil. A tak mě napadá, najít z archivu to, co jsme natočili právě zase v tomhletom prostoru ve studiu před krátkou dobou pro letošní Vánoce. Byly to koledy s Václavem Hybšem. Vidíte zase pro mě důvod k překvapení, k úžasu a k radosti. Poprvé za 40 let jsem nemusel v televizi dělat koledy, kde se zoufale snažíme hledat koledy s profánním obsahem, aby to pokud možno bylo jenom o tom, jak někdo nesl koledu a uklouzl s ní na ledu, nebo o tom, jak koledníci vyhrožujou, že někomu rozbijou hrnce, co v místníku máte, když nedostanou koledu. Konečně jsme mohli natočit koledy tak, jak je zamýšleli naši předkové, kteří je stvořili a kteří v těch koledách oslavovali událost, od které se počítá náš letopočet. Nebojte se, hle,
zvěstuji vám velikou radost. Dnes se nám narodil Spasitel, Kristus Pán. Nebesa hlásají jeho spravedlnost a všechny národy vidí jeho slávu. Světlo vychází spravedlivému a lidem upřímného srdce radost. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo Bůh. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic z toho, co povstalo. V něm byl život a ten život je světlem lidí a to světlo svítí v temnotě a temnota je nepohltila. Pravé světlo, které osvěcuje každého člověka, přišlo na svět. Na světě bylo a svět povstal skrze ně, ale svět je nepoznal. Do vlastního přišel, ale vlastní ho nepřijali. Všem, kdo ho přijali, dal moc stát se Božími dětmi. Těm, kteří uvěřili v jeho jméno, kdo se zrodili ne z krve, ani ze žádosti těla, ani ze žádosti muže, nýbrž z Boha. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi.
a viděli jsme jeho slávu, plného milosti a pravdy. Thank you.
Nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost. Dnes se nám narodil Spasitel, Kristus Pán. Nebesa hlásají jeho spravedlnost a všechny národy vidí jeho slávu. Světlo vychází spravedlivému a lidem upřímného srdce radost. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle.